Beru. Výborně, no padla. Mám dcery furt. Pomalu, pomalu, pomalu. Výborně. Sikulka. Pojď na zem. Pojď. Tak. Pomalu. Pomalu. Poletíme dál, jo. Poletíme dál, jo. Pohled. Sikulka. Sikulka teraz. To srandavý. No to lítání. Tak pojď, beru. Pojď na zem. Beru. Na zem. Tak. Teď máš na správné straně. Jo, ale ona na tom stojí. To nevadí. Ale jak se znese, tak se to srovná. No sikulka. No. Tohle jsem myslel. Beru, pojď, pojď ke mně. Berunko. Utekla. Berunko, pojď ke mně. Teď jsem utekla. Pojď. Berunko. Beru. Zem. No mám, tak jdu opatrně. Nebo ke klukům, jestli půjdeš třeba k Pavlikovi nebo k někomu. Ke mně. Ona tam noží. Berunko. Berunko. Tak, šikovná Berunka. Pojď ke mně, já ti vemu, poletíš paníčce. Pojď. Pojdeme. Pojď. Hele. Beru. Pojď. Pojď, Beruško. Počkej, netahej. Mohla jsem si probrat teďka. Beru. Pojď ke mně. Pojď. Beru. Berunko. Berunko. Já jsem daleko, protože máš krásný. Berunko. To nesmíš pro ní. Berunko. Pojď, Berunko. Beru. Pojď. No pojď. Pojď poletíme. Hop. Pojď poletíme. No, Beru, pojď. Berunko. No pojď. No nechci od tebe vůbec. No dejte taková moje malá trička, víš. Taková moje malá trička. Pojď, beru. Tak pojď. Pojď na zem. Pojď na zem. Beruško. Beru. Pojď na zem. Pojď. Děláme si. Počkej, ona si probírá pírka. Berunko, pojď na zem. Beru. Beru, pojď. Pojď. Pojď na zem. Beruško. Ne, já se probírám. Beru. No, protože jí to tam furt ještě víš, jako není na to Beru. zvyklá. Pojď. Beru, pojď dolů. Beru, dolů. Ano, dolů, na zem. Tak. Ne, dolů, pojď dolů. Poletíme. Pojď dolů. Beru. Ježiš, to byla opica. Pojď dolů, pojď. Pojď dolů. Berunko. Pojď dolů, beru. Pojď dolů. Pojď na travičku. Beru. Pojď dolů. To je taková krásná. Berunko. Hele, já jí vám takhle. Pojď. No, taky vem. Pojď, půjdem. Pojď. Já. Okay, tak to říkám. Ne, půjdu už tady. Beru, pojď. Sikulka, no pojď. Co? Pomaličku ji To víš, že jo, teď ti říkám. Pojď, Beru. Výborně. Na to čoustu. No jo, krásně letěla. Krásně. Pravda. Krásně. Úplně pomalu se stáhne. No, teď ti říkám, že tam tak Ty vyfoť, ne? Máš fotit, máš to nastavené, ty jenom mačkej. Koukej do okýnka, vždycky si to přibliž oddál a mačkej. Pojď, poletíme. Pojď, ke komu poletíme. Hele, má tam ruku? Nastav, Romane. Berunko, pojď. Hone, hop. Pojď, poletíme. Naďa. Pojď, poletíme, hop. Beru. Pojď. Pojď, Jonen. Pojď hodná. Já jí to slednu. Pojď, Berunko. Pojď, půjdem. Pojď, půjdem. Runej se. Ona to má takhle vždycky zatím. Berunko, poletíme, jo? Beruško.
Chtěl bylo dál, ne? Beru, pojď. Kletíme? Beruško. Tak hop. Honem, pojď ke Nechce se mně. jít. No honem, pojď ke mně. Berunko. To si vydejte trochu. Beru, kde to jsme? Pojď ke mně. Honem, Beru. Beru, pojď ke mně. Beru. Beruško. Beru, pojď ke mně. Honem, no pojď. No pojď, výborně. Ty jsi chtěla proletět někam jinam. Dáma měla zájem o něco jiného. Berunko. Berunko, pojď. Pojď. Pojď, Berunko. Beru, hop. Pojď. Ne, nepůjde ho. Beru. Na ty kšírky furt probírá. Šák je šikovná. Pojď ke mně, Beru. Beruško, pojď ke mně. Beru, pojď ke mně. Výborně. Výborně. Že jsi to chtěla ohlídnout, až jste někde jinde. Jste někde jinde chtěla, Beruška. Au. Tak. No tak pojď na vidíko, tady. Pojď na vidíko. Tak běž ze zadu. Běž ze zadu na něj. Pojď na vidíko. Tady. Beru. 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 Tak, výborně. Časová nábytek. Pojď. Pomalu, pomalu. Berunko, pojď. Dolů. Beruško, pojď. Pojď dolů. Beru, pojď dolů. Ne, au. Beru. Au. Beruško, Pojď dolů. Pojď dolů. Podrbeme Berušku. Beru, pojď dolů. Pojď dolů, Beru. Davide. Beru, pojď dolů. Jeden ať na ní mluví. Jako nevadí, že tam jsi, ale... Beru, pojď dolů. Pojď na videoko. Beru. Beruško. Výborně, Beruška, výborně. Tak, šikom. No tady. Ne, Beru, když tě to bude bolet, tak ti řekneš au. Au. Druhou rukou jí. Au, Beruško. Nesmí. Beru, pojď ke mně. Pojď ke mně. Honem. No pojď ke mně. No poběž. Beru, pojď ke mně. No honem. Au. Au. Normálně zvedni, když tak za ten zobák na hůl. Ještě to budeš. Beru, pojď ke mně. No honem. No, ona ho štípne. Au. Pojď, Beru. Musíte jí brát čas, no. Vyhotí. Beru. Vyhotí, dá do nahoru. Pojď ke mně. No, vyhotí Pojď víc. ke mně, honem. Ona se drží Ty sila. vyhoď. Jak? Tak běž dolejc a vyhotí vejš. Beru, Rychleji pojď vyhoď. ke mně. Výborně. Šikulka, nevím, jestli to na mě teďka letělo. No, a nebo jestli prší, to teda nevím. Šikovná. Kde ty bílá? Hezky škrábe. Byly tam děti. Pár. Beru, byly děti. Pojď ke mně na nohy. Pojď, Beru, tady, pojď, tady, pojď. Kam? Hele, už máme zase to jas. Myslím, jestli to tadyhle není větší. Nebo jestli to vždycky na popotáhne. To se má šoupat. No, tady, přes prsa. To nevadí. Co je ušitý. Teď ona to nepřevlíkne sama. No to ne, ale že tam furt strká patičku. Tak, To tak až doroste, no. cože? Až doroste. Hm? Když ona je samice, tak může být třeba menší, víš? Tak pojď. Beru. Pojď. Poletíme, Pojď ke mně. Beruško, pojď. Beru. Tak pojď, proletíme se ještě. Berunko, pojď, odpočívat můžeš doma. Pojď. Hop. Tak. No letíme, letíme. Dáme, jaký to bydlo. Pojď, Beruško. Beru. Berunko. Pojď. Beru. Beru. Máš jí? Ona sednou. Tak pojď, Pavli, tak to zkus ty. Třeba půjde k tobě.
Dej to pod to, vepředu. To ne, má vytočenou hlavu. Ty z druhé strany, Pája. Počkej. Tak, vepředu, tak. Ona nastoupí. Beru. Jeden, Pája, Dádo, takhle. jeden. Tak. Víc Jed- si tam ten prst. jeden. Jasně, že- Dádo, jeden. Tak, šikovná Beruška. Ta je šikovná. Stejně si odhrnula ta ruka. Beru, pojď ke Pojď, mně. Jakoby. Pojď ke mně. Ze spora nahoru. Pojď. Beru, pojď. Pojď, no, šikovná. Počkejte, než máte tam do toho. Tak pojď. Pojď, položíme na druhou stranu zase. Pojď ke mně, honem, no výborně. Ta byla šikovná, pojď Pavlikovi. Beruška. Beru. Tak teď Dáda. Víš? A nesmíš jí ukázat, že se jí bojíš. Pás si jí taky ukazuje, že se jí nebojí. A ona pak k němu jde, víš? Beru. Ona mu vždycky uteče. Davidovi ulejbá. Poletíme, Beruško. No, musíš jí tam tu ruku dát a zaujmout jí tou rukou. No, Zabe. Zvedej. No zvedej jí. Ne, když ona, ty zvedej. Ty ji musíš zvednout. Beru, na sama se nezvedne. Pojď, poletíme. Zaber a zvedni ji za ten zobák. Tak. Vidíš to? No. Tak, šikovná, výborně. Výborně, kočička. Jo. Teď máte samotný. No, To je můžeš. svatečný. A pojď k Dádovi. Pojď Dádovi. Tak. Pojď k Dádovi. Au. Beruško, poletíme. Pomalu beru. No, Beruško. no, dej tam to a zvedej. Tak. Berunko. Beruško, pust. Výborně, ta byla šikovná. Ta byla tak šikovná, no jo. A pojď k Pavlikovi. Pojď. Kde máš děti? Beru. Au. Kde máš děti? Pojď. Pomalu. Tak. Musíš se, Pájo, pak otočit na mě. No, překroč to. No, nebo Tak. takhle. Beruško. Nech ji ona poletí sama. Tak poletíš? Beru, pojď ke mně. No, ne. Výborně. Ta je šikovná.